Твои звезды на очку. You just kill me, could you at least do that? I wanna know your name. Не пучина, а не убила. Надеяна, сама нигде не убила. Очко. Гурбу чески видят, слышат. Za tu dobu, co žiju, tak jsem si vyzkoušel opravdu spoustu druhů sportu, od kolektivních až po individuální, ale u každého jsem vydržel zhruba týden až dva. U BMX to bylo tak trochu jiný, protože se to stalo hlavně jak stylem života, tak spíš smyslem pro můj život. Jmenuji se Michal Beran, pocházím z Nového Bydžova u Hradce Králové, je mi 21 let. Konkrétně jsem se narodil v Chlumci nad Cidlou, což je od sebe kousíček. A začnu asi dětstvím, konkrétně 4. rokem, dál už si to opravdu nepamatuju. Byl jsem hrozně hyperaktivní kluk, skákal jsem ze zítky na zítku, lezl, šplhal po stromech a neustále dělal fakt samý skopičiny. Měl jsem takovou intenzivní fantazii, jako že jsem nějaký kaskadér nebo hrdina. A rodiče samozřejmě z toho neměli zase tak velkou radost, protože jsem domů většině chodil se samýma modřinama a podobně, takže mamka si vždycky myslela, že mě někdo zmlátil, ale to vůbec ne. A co se týče taťky, tak ten mě ve všem samozřejmě jenom podporoval, snažil se moji cestu nějak formovat k dobrýmu směru, abych jako nedopadl jako nějaký jouda z vesnice, což je super a podle čeho se řídím vlastně celou dobu. Můj největší zlom v životě byl tehdy, když jsem byl v 7. třídě na lyžařském výcviku, kde nám náš třídní učitel Karel Trupl pouštěl videa z celého světa, kde byl, jaký navštívil země a podobně, ale byl tam hlavně jeden závod, který se jel v Čechách, mezinárodní, a konkrétně to byl freestyle BMX závod. Já jsem do té doby vůbec nevěděl, co to je za sport. Strašně mi to fascinovalo, ale ještě víc mě fascinovalo to, že jsem zjistil, že na tom videu jezdil jeden člověk, který se jmenoval Kamil Pfeiffer. Ten člověk mě hrozně oslovil, protože jsem si myslel, že nikdo z České republiky tenhle sport vlastně nedělá a ani dělat neumí. A první, co mi napadlo, když jsem z toho výcviku přijel domů, tak jsem řekl rodičům, že by si to kolo moc přál. Ukázal jsem jim, co ten sport je, co to obnáší, a oni na to kývli a řekli OK, pokud budeš mít dobrý známky, tak ti to koupíme. Zhruba po půl roce ježdění doma před barákem jsem zjistil, že to takhle asi nemůže být furt. Konkrétně hlavně můj táta mi trošku řekl, že nemůžu zůstat jen tak za brákem a tím si myslím, že všechno hasne.
ale on hlavně viděl ve mně, že mám jak trpělivost, tak i vůli na tom kole zůstat trošičku díl, tak jsme se dohodli, že to budeme zkusit trošku líp. A zeptal se mě, jestli neznám nějakou známou osobu nebo nějakého dobrého sportovce v tomhle odvětví. A já jsem tak vzpomínal a řekl jsem si, jo jasně, Kamal Pfeiffer. Fly as high as I can. Mě toho v té době naučil opravdu dost, nejenom jak na kole jezdit, jak ho ovládat, ale samozřejmě i jak ho posouvat dál, což je hlavní filozofická myšlenka v tomhle sportu. Díky němu jsem hlavně potkal slavnou Monkey Bike Spartu v tehdejší době. Jeden z nejmladších byl vlastně Foxy skupin, kterého jsem měl nejradši, protože byl hodně takový kreativní a hyperaktivní člověk. Pak tam je můj největší životní idol, kterou mám fakt nejradši z té party, což je John Martínek. A mám ho hrát hlavně proto, protože jsme se vlastně skrze z toho poznali jak v dobrým, tak i v špatným světle, ale nakonec se to vybarvilo tak, že je všechno v pořádku a jsem rád tak, jak to je a on to ví. V neposlední řadě tam je Honza Janečka, který vlastně byl hrozně velký talent na freestyle BMX. Když jsem ho viděl, tak jsem opravdu nechápal, jak může dělat tailwhipy a různý točky tak nízko a tak rychle. Hlavně, když jsem vlastně začal jezdit ty závody, tak on byl strašně dlouho na prvním místě a vůbec jsem nepochopil, jak může takhle vydržet s tím stylem, co dělá. Opravdu byl to můj idol vyždění. Pak ale přišlo trošku špatná věc, že mu přišlo první zranění, vykloubení ramena a on té doby dostal trošku strach. To mě trošku mrzí, protože tenhle člověk, kdyby prostě jezdil, tak si myslím, že bych tady nemusel sedět já, ale mohl taky sedět on. Nastala situace, kdy jsem se musel postavit na vlastní nohy, což bylo trošku obtížné pro mě, ale když jsem zatnul zuby, tak jsem to nějak zvládnul a potkával jsem nejenom lidi na BMXku, ale taky na MTBčku, jako je třeba Petr Kraus a jeho vrstevníci Standard Racel a hlavně můj kamarád, který vlastně do té doby jezdil na MTBčku, až jsme se poznali, tak začal na BMXku jezdit díky tomu, že jsem ho jednou půjčil a to je právě Petr Kaplan. Trying to understand her, what she doing, why she's moving from place to place from me. I know silence, but this is why then she tries to ignore me in all the places and all the pictures. She's almost everywhere. I don't know what is wrong with you, and I don't know what we should do. You look so empty when you're without dreams. You look so
nějaký ten čas uplynul a přibylo víc akcí, víc závodů, tímž vlastně přibylo dost dalších tváří v tomhle sportu. Konkrétně to byla taková osůbka, která v té době jezdila s integrální helmou, vysokým sedlem. Ano, mnoho lidem to asi došlo, je to Ondra Šles. Společně jsme vlastně spolu začali jezdit i na různý závody do ciziny a zkoušeli jsme i takový závody, které jsou teď novinkou, jakoby team battle, že jeden vlastně je za jednoho člověka, ale společně a sčítají se nám body a taková nová jakoby systém závodu. No, díky tady tomu člověku jsem zase taky potkal Zdendu Peška, který v té době jezdil ještě na horáku, ale bylo vidět, že má jako dost velký talent na techniku a takový jako triky společný spíš s tím malým kolem, takže si myslím, že to bylo už od začátku jasný, že má jezdit na BMXku. Já osobně mám nejvíc rád ježdění ve skateparku nebo na jiných umělých překážkách, protože tam můžu trošku tvořit to BMX ke své osobě, dělám vlastně triky, které mě napadnou a tak trochu třeba i posouvám nějak hranice. Ale ještě víc miluji ježdění na streetu, jelikož je to prostě přirozená překážka, uvolněný to je a je to svým způsobem nostalgický. Teď jako když si představíte ježdění třeba, když zapadá sluníčko někde v Barceloně, v tričku a v karťasech a užíváte si vlastně to teplo a hlavně tu zábavu s kamarádama, což je nejkrásnější a jednou takhle při tom ježdění jsem potkal do zajímavého člověka, čímž je vlastně Luděk Sedlář. Je to tvoje! Pomožete mi, Luděk! Spolu. Poznáš ten pocit, keď celý deň neješ, lebo vieš, že večer sa tie tvoje verše na pódiu môžu stať večné a budú večne zaznamenané na harddiskoch, nece a CD a zarytné v lepke ľudí, čo boli v tom pekle. Nevieš nič o tom, čo je to, jak freestyle žiť a každý deň stá za tým, čo si vymyslel za okamžik, za slovami, ktoré ťa napadli za sekundu a pol a často boli lepšie než tie, čo dávajú iní do textov. Stojíš tam, potíš sa a cítiš, jak to ide von. Vystrel to na neho, jak vodné telo utopol. Pod podpálom slovami, hoď po ňom slovný molotov. Ubral si pódium, lebo teraz je to tvoj pozemok. Musíš tam stáť, jak stráž, nepustiť nikoho. Ak sa ti to celé pekne podarí, tak budeš boss. Ak ti nevadí to robiť 50 krát po sebe, tak vítaj medzi nami v povolaní freestyler. Takže ti gratulujem, stal si sa rybou v mori, ale ak chceš byť návodník, čo je so mnou na jednej lodi, musíš tie ryby loviť a potom ich hodiť naspäť. Nechať im nádej, že im možno raz tá premena klapne a potom pochopí, že celé je to kolobeh sračie. Čím vyššie vylezeš, tak tým hlbšie nakoniec padne, že ti to jasné už
chápeš to tajomstvo. Ak chceš byť najlepší, tak sa na to vysar v tom najlepšom. Jak sa u nás hovorí, zlatý klinec ide na kolec, však bez. Inak to nemá smysel, pretože dopadneš jak ja. Vylezeš hrozne vysoko, ale neprežiješ pád. A celá tvoja kariéra zhorí, urobí pav. Freestyle sa otočí a zákrne ťa bodne do krta. Aj keď možno budú ľudia, čo ti stále budú veriť, tak ty po tej zrade freestyle už nikdy neuveríš. Nikdy neuveríš sebe, že to zase dokážeš. Nedá sa vrátiť späť, keď máš sebe zabodnutý meč. Aj keď chceš, aj keď sa snažíš... Abych sám trošičku priznal, tak zrovna v tejto situácii trošku mením pointu True Life, pretože samozřejmě, že je to napsaný True Life Michal Beran, ale já bych chtěl spíš říct, že to je True Life Michal Beran a hlavně kamarádi, a hlavně o mojich kamarádech to je. Takže bych se chtěl zmínit, že kamarádi pro mě znamenají nejenom energii, ale hlavně nejdůležitější část v životě, a o kterou se já dost často opírám a díky nim hlavně žiju. Skákali, dali mi silu na to, aby som tých druhých porazil. Bolo to úžasné, bolo to nádherné a dal by som všetko za to, aby som to vrátil späť, vidieť zase svojich ľudí v dáve, jak mi držia palec. Ver mi, keby že to ide, tak to celé vrátim naspäť. Ľudia už stratili prístup, lebo to stratilo iskru. Väčšina mladých freestylerov ani nedrží rytmu. Za mňa to sere a preto radšej držím piču. V tejto sfére som si zažil svoje, došiel som až za hranicu. A keď mi neveríš, tak never, je to na tebe. Ale ľudia si ma pamätajú, furt mám zázemie. Stále mi hoci aký typci v klube freestylujú do ucha. Niekedy je to vážne, pak seriózna potupa. Nedá sa to počúvať a ja mu musím povedať, že ten freestyle je odporný a mal by ho hneď pokovať. A prečo to nerobíš ty? Prečo to musím byť ja? Prečo musím zničiť tieto sny tohto človeka? Je to len preto, lebo som jediný úprimný a všetci tvoji kamarádi sú len blbí buzici. A ešte k tomu sú tí buzeranti takí úchylní, že ťa pošlo na pódium, aby si sa potopil. Takých som nikdy nemal a preto som vždycky sekal. A keď som dával predal, tak som to zlomil jak segal. Moji mi fandili len keď som bol dobrý, a keď som nebol dobrý, tak som u nich nemal obdiv. A tak to chodí, niekto sa brodí, niekto je na vrchole. Jeden stojí a druhý si stále beží, preto svoje tretí sedí a píše hrozne dlhý text a mám taký pocit, že je to najdlhší v mojom živote. Jako poslední a je to taková cešička na dotu, je to zkušený betler a menuje se Strafor. Sorry, a musím ísť, sorry, ale musím ísť. Strafor. Bolo to krásne, ale teraz proste musím ísť. Strafor. Už sa nikdy nevracím, lebo musím ísť. Zabudni na mňa, už tu nejsem, ja už musím ísť. Můj taťka mě vlastně od malička vychoval tak, že abych vlastně ty věci, co dělám, dělal opravdu pořádně a dopodrobna co nejlíp. Čím bych chtěl říct, že vlastně, říkal, když jsem přišel na závody, tak jasně jsem se snažil o první místo, ale určitě ne z toho hlediska, aby lidi za mnou chodili a pláceli mě po zádech, říkali mi, jo, Barry, jsi dobrý, to určitě ne. Ale bylo to kvůli tomu, abych se srovnal tady vevnitř, abych zjistil, že opravdu to, co dělám, ty roky trpělivosti, odříkání a trénování opravdu stály za to a mohl se dopřát nějakého výsledku a říct si, jo, je to správný, dělám to, co mi fakt jde a nedělám to nějak zbytečně a nestrácím čas. Ale nemluvím jenom o BMXu, chtěl bych vám říct, že takhle byste měli brát i samostatný život a věci, co děláte kolem. Dost často dostávám zprávy a různý vzkazy od mladých kluků, kteří se ptají, jak jsem se stal profíkem, nebo spíš, jak se stál profíkem. Je na to, nechci říct jednoduchá rada, ale hlavně není to jenom o ježdění. Ježdění je 40% toho všeho. 60% je to zbylé, a což je, jak se chovat v médiích, jak fungovat se sponzorama a celý to spolupracování. Já vlastně jsem se tady to všechno naučil díky jednomu hlavnímu člověkovi, spíš bych řekl firmě, a to je Red Bull. Naučila mě opravdu všem těm základům, posílala mě do ciziny, naučila mě vlastně, díky ní jsem se naučil jazyk, spolupracovat, organizovat různé malé exibice, akce, a o tom to je, není to fakt jenom o tom ježdění. Hello, my friend, I see you back again. Hello, mystery, don't bother to explain.
tomu, že jsem ten komerční jezdec, jak vy říkáte, mám tu možnost tady lidem v České republice, kteří si o nás myslí, že jsme feťáci, nebo nějaká špinavá spodina, která ničí lavičky, říct, že jsme sportovci na úrovni a že máme to právo, aby nás třeba podporovali, aby nám tady dělali skatepark a podobně. Takže trošku zvažte vaše názory na mě a uvědomte si, já to tady nedělám pro sebe, já to tady dělám pro vás. To explain. A roky budem, kvôli svojim fanuškom vytrhol som si srdce z hrude. Ráno sa zobudzam a teraz to už viem, že aj keď nevidím, čaká ma nádherný deň. Čo mi dáva silu, moja rodina a vy, fanuškovia, ktorí našim textom verili, ktorí nepochybovali o tom, že čo robíme my, ktorí na našich koncertoch ruky hore dávali. A takýto vedia, že naša hudba má silu, robíme to iba pre vás, no tak o tom nepochybuj. Ak sa ti páči, no tak vychutnaj si ju, vtedy je dobrá, keď ti dodáva energiu. A keď ľuďom spôsobí zimom reoky na tele, vtedy viem, že to dobre robím, vtedy sa cítim skvele. A preto dajte s nami teraz ruky hore, robíme to iba pre vás, venujem vám srdce moje. Keď chceš, tak spievaj to s nami. Na, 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 na. Keď je ďalší krásny deň, tak si to vravím. Na, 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 na. Rozprestrem ruky, ako v taxi voľne letím. Na, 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 na. Robíme to pre vás, pre dospelých aj deti. Na, na, na. Na prvom mieste, tak nech to každý vie. Keď kričíte pod podium, je to také nádherné, jak Helena Vondračko, je to sladké mamenie. Zo srdca pravdu, môj rap nič iné nepovie. Len vy mi dokážete dať obrovskú silu, sila, ktorá spôsobí druhý výbuch Černobylu. Pre vás si svoje texty píšem stále na maximum. Prachy sú druhoradé, keď sa minú, tak sa minú. Jediné, čo chcem, je trochu šťastia, trochu kľudu, robiť dobrú hudbu, vykričať sa na plnú hubu. Žiť si spokojne s rodinou, mať trochu prachov, za sebou svojich brachov, ísť von so svojou bandou. Teraz karty na stôl vykladáme, len kvôli vám si budem písať svoje memoáre. Teraz si ruku na srdce prikladáme, robíme to iba pre vás, svoju hru si rozohráme. Keď chceš, tak spievaj to s nami. Na, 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 na. Keď je ďalší krásny deň, tak si to vravím. Na, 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 na. Rozprestrem ruky, ako v taxi voľne letím. Na, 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 na. Robíme to pre vás, pre dospelých aj deti. Hey, na, na, na.